Hej čau lidi, já jsem tam dalšího videa. Dneska se podíváme na největší šprým od Barta. Co Springfieldu povede, na to se rovnou podíváme. Tak jdeme rovnou na to. Pomůžete mi? Nějak mi nefunguje tlačítko na vypínání telefonu. Dobře, zkontroluju nastavení, vaše fotky. Nechápu, proč i moje fotky. Teda, to je ale špekou. A to je můj manžel. Hoho, mluvím se s jiným prodavačem. Já tu nepracuju, mám jen modrý triko. Ho! Tak dost, Maggie. O teď se budeme bavit o obchodech jen s těmi, kteří nosí jmenovku. Neříkám to poprvé, ale tentokrát to myslím vážně. O, co se stalo? No, někdo se vplížil na stavbu, ukradl buldozer a dal si spanilou jízdu městem. Buldozery. Prodáno. Potřeby pro akvária a chov ryb. Jo. Žádný strach, mám tu podezřelého. Aha, Bart. Teď už nebudeš trpět, kamaráde. Mám vše potřebné k usvědčení vašeho syna. Až na motiv, prostředky a příležitost. A taky nemáme žádné důkazy. Název epizody odkazuje na anglický slang Peeping Tom, což je označení někoho, kdo šmíruje. Je to též. Takže ho propouštím, říká se to tak, propouštím, jo no, do vaší péče. Možná, že matka dokáže zjistit to, co policajt nesvede. Haf, haf. Co? Promiň, to je devítka. Jdeme! Monarcha stěhovavý, škvar, svinka obecná, chroustík, pivní zadka, mravenec, pivní lahev, bárny. Super, jsem na seznamu! Flender si pořídil psa? A jak se jmenuje? Mahershala Hasbás. Ale říkáme jí Bás, právě jí začíná křesťanský výcvik. No to bude zajímavé. Sedni, poklekni, modli se, raj mrtvou, staň z mrtvých a teď zasedni po Toddově pravici. Sláva, konečně smysluplný náboženství. Tak mluv, chytrolíne, jak to bylo s tím buldozerem? Mami, proč říkáš, že jsem chytrej vždycky jenom sarkasticky? Vážně, to dělám, to bych neměla. Ty jsi ten, kdo se má omlouvat, hochu. Zamysli se nad tím, co jsi provedl. Vzpomeň si na to, co jsi provedla ty. Aha. Budu se s tím vyrovnávat na věky, ale teď se bavíme o tobě. Přísahám na smrt svý matky, že jsem nic neudělal. Safra, promiň. Ned Flanders si pořídil psa a už mě očuchal. No to je pěkné, holčičko. Marge, Barte, všiml jsem si, že ani jeden z vás dneska nepromluvil. Probíhá tu snad něco, o čem bych měl vědět? Protože jestli ano... Myslím, že někde u tohoto stolu nám něco zamlčuje. Pan Bart Simpson. Děti, mohli byste na chvíli odejít? Hodně tajemství. Musím s matkou probrat dospělácké věci. Co proved? Tvůj syn ukradl buldozer. Jak to víš? To matka pozná. Manželka taky něco pozná? Ano. Myslím, že teď mluvíme o Bartovi. Obávám se, že už ho přestávám zvládat. No, Bartovi je 10. Je moc starý na to, aby se dal zvládnout. Měli bychom mít připraveno, co řekneme, až se zcvokne. Jo, lék na akné. To je ono. Může za to lék na akné. Ne, nehodlám to s Bartem vzdávat. Stejně jako jsem nevzdala naše manželství, když jsi skončil s prací a vstoupil do sumoligy. Sumoliga nám mohla vydělat pěkný prachy, kdyby mi někdo byl ochotnej vyprat pár bederních roušek. Řekla jsem, že vyperu tu tvou, ale ne úplně všechny. Barte, pojď sem ke mně. Koukni se mi do očí a řekni mi, že s tím buldozerem nemáš nic společného. S tím buldozerem nemám nic společného. Tohle je zlé. Ani vlastní matce neřekne pravdu. Kam až to povede? Nějaká poslední slova? S tím buldozerem nemám nic společného. Naperte to do něj. Který z nich je váš? Ten, kterého popravují. Takhle rychle většinou bulvy nevystřelujou. Rád bych ti o tom buldozeru něco řekl, ale jak ti můžu vysvětlit něco, o čem nic nevím? Vypadám snad jako hlasatel zpráv? Přestaň! Přestaň! Už mi přestaň lhát! Ale ty mi musíš věřit! Jsi moje máma! Tak dobře, tentokrát ti budu věřit. Chytrý. Ale oteď
tě nespustím ani na chvíli z očí, ani na chvíli. Ani na chvíli? A jak budeš přebalovat Maggie? Docela dobře. Všichni na palubu. Mami, co tu děláš? Řekla jsem ti, že abych ti uvěřila, musím tě sledovat každou vteřinu. Vy pojedete s námi? Musím sledovat svého syna, kamkoliv se jenom pohne. Tak to byste si měla vystoupit, právě zdrhnul. Oh! Aha. A ty musíš být Flandersův pejsánek. Chci se ti předem omluvit za všechny věci, ze kterých tě v budoucnu obviním. Hovre, to je bás. O, promiň, Flandersy, určitě má ráda i tebe. Ale tebe má radši. Tvůj pot smrdí po cheeseburgerech. Cože? Po cheeseburgerech? Tak to by mě moc zajímalo, jak jsi na takovou blbost přišel. Můžu kdykoliv skončit a odejít, Barte. Jen mi řekni, jak to bylo s tím buldozerem. Bez komentáře. Dobře. Které z těch prací na stěnách jsou tvoje? Ani jedna. Je tohle ten kluk, co od tebe opisuje? Já, že opisuju od něj? To mi řekněte, čím vás tenhle ničemný nezbedník doma krmí, madam. Dobře, mami, připouštím, občas jsem ti zalhal. A teď to asi vyjde najevo. Simpson, říkal jsi, že tvoje matka je tuhá. Nelson tady říká, že mu Bart řekl, že jeho matka zemřela. Avšak na začátku epizody ji Nelson psal, takže to je taková menší hloupost. Stal se z ní zombík, pomáct! Mami, churros jsou náhodou dobrý. Jsou etnický. Hej, Simpsone, tvoje matka ti pořád strouhá mrkvičku, co? Mrkvičku si umí nastrouhat sám. Baby karotku, páč je mrně. Mami, táta dělá spoustu věcí, co nemáš ráda. Proč nesleduješ jeho? Pronásledovat dospělého je divné. Pronásledovat vlastní dítě je žádoucí. Jsem fakt rád, že moje máma je za mořem v Evropě. Myslím. Pořád tam moje máma straší? Houpe se na houpačce a Ralf ji rozhoupává. Ahoj, s Bohem. Ahoj, s Bohem. Ahoj, s Bohem. Ahoj, s Bohem. Nikdy už z téhle roury nevylezu. Promiň, už jsi tu zalezli díl než 5 minut, takže tě musím vyhodit. A mám povolení použít největší zbraň ve svým arzenálu. A? Skočko, za 1200 let jsme napsali jen jednu píseň. Báni, držet tuhle vepřovo-žebírkovou dietu je snažší, než se zdá. Tahle dieta nezabírá. Musíš tomu dát aspoň rok. Tak co, jak bylo dneska ve škole? Dobře, jen jsem způsobila trochu rozruch na ošetřovně, když jsem poukázala na to, že nevyměňují papír na lůžku pro pacienty. Výborně, zlatíčko. Mohla by ses opřít, nevidím na tvého bratra. Jistě, jistě. Koho to zajímá, co říká Líza, ta je vždycky v pohodě, jasně. A, ty jsi přišla na návštěvu? Vsadím se, že jsi utekla a Flanders je teď strachy bez sebe. Zavolám mu. Ale až potom, co tě pomuckuju, přesně tak. Kdo pak tu má rád, když ho škrábu na bříšku? No ty, tiu, ňu, ňu, ňu. Flanders určitě strachy vyšiluje. Jo, spasitel v pozadí. Jenom klid, půjdeme spolu nahoru, zahraju ti jazz, nebo tě vykoupu, nebo... Nikdy nechce jazz. Prostřední dítě, jasně, to nikoho nezajímá. Lízo, můžu s tebou mluvit? Krátký projev zájmu jednou za 2 roky, pravidelný jak hodinky. Dobře, budu k tobě mluvit tak, aby jsi rozuměla. Ta Líza se ale má, je dokonalá a každej to o ní ví.
tímhle mě neopije, ale docela mě udivuje, že se tak snaží, to nebývá běžné. Neměl bych to říkat, ale je moje nejoblíbenější. No, teď teda vytáhl těžký kalibr, už se mi nechce trucovat. Jestli mi nabídne zmrzlinu, vzdám to. Chceš zmrzku? Ano. Juhu, zmrzlina. Jasně, to je takovej dětský panák. Stačí jedna, dvě a na všechno zapomenou. Není to ten míček, co nemá ráda? Má ho ráda, když ho hází strejda Homer. Není to tvůj strýček. Takže to znamená, že si můžu vzít Maggie? Přestaň se mě na to ptát. Jsi přítel nebo nepřítel? No, kdo seš? Tohle je jediný místo, o kterým máma nemá potuchu. Párte, víš dobře, že v mé skříži na stromě si vždycky vítán. Ty žádnou nemáš. Můj táta mi ji postaví, proto jsem od něj nedostal nic k narozeninám ani k Vánocům. Bude to ta největší stromoskříž. Milhouse, vždyť nemáš ani strom. Brzo mi ho vypěstuje, jen si musí vydělat dost na to, aby koupil nějaký jablečný jádra. Dej mi napít limošky. Tvoje máma tvrdí, že tě nadýmá. Dej mi napít, kruci. Konečně schovaný před matkou. Sem mě sledovat nebude. Mountain Dew, to je parodie na Mountain Dew. Zničila by si svý rozkošný botičky. Oh. Když si takhle Blade Terminator. Nic jí nezastaví. Jak jsi mě tu našla? Dala jsem ti do kapsy špulku nití. Já vám ji zas namotám. Jsem dobrý v předstírání aktivity, zatímco vedle probíhá hádka. Mami, už zacházíš daleko. Supermanova matka by do jeho pevnosti osamění nikdy nevkročila. Ano, jistě, protože Superman má v pevnosti osamění umístěnou její sochu. Přestaň mi číst komiksy. Nemůžu si pomoct, pohazuješ je všude kolem. Ty už mě necháš na pokoji. Až mi řekneš, jak to bylo s tím buldozerem. O žádným buldozeru nic nevím. Milhouse, víš snad ty něco o tom buldozeru? No, buldozer byl vyvinut v roce 1923 Jamesem Cummingsem a Earlem McLeodem. Teď mě prosím nechte namotávat tu nit. Musím zmizet. No. Tati, nepráskneš mě? U vočka těžko. Aha. Skrčený tygr, ukrytá matka. Jajda. Tlumič Dudlík. Tlumení, kam jde? Aha. A kam jde Maggie, ale? Hodil jsem karburátor po Skunkovi, ha. Majetek Neda Flanderse? To znamená, že ti to dal Homer. Pane, vážně toho psa miluji, ale možná mu bude líp u sousedu. Nezdám se ho, pokud neřekneš, že je to tak nejlepší, ale obvykle si budu tvé mlčení vykládat jako projev tvé vůle. No, tak kluk je konečně pryč. A my můžeme zpátky dovnitř. Bart nám tady projede městem jako při úvodní znělce. Dobře vesluješ, Marte, výborně. Přestaň se o mě pořád starat. Zlatíčko, já ti pomůžu. Tvoje péče mi rozpouští kosti. Tak dobře, fajn. Dávám ti poslední šanci, mladíku. Řekni mi, jak to bylo s tím buldozerem. S jakým buldozerem? Jak myslíš, hochu? Vrať se domů, kdy chceš. Odteď se o tebe přestávám starat. Dobře, odteď. Konečně! Člun z ostrova malomocných! To?
noci. Uvědomuji si, že Bazby byla šťastnější někde jinde. Takže jí dávám hou, hou, hou. Dáváme jí Santovi? Ne, někomu tlustším. Omlouvám se za tu jemnou urážku. Jemné urážky jsou jako jemné čili. Pořád pálí. Parte, nemám zavřít dveře. Nemusíš, mám čaje v pohodě. Čekuj, do kolika jsem byl minulou noc vzhůru. No ty bláho. Vyblejsk jsem to, abys mi věřil. A teď ti ukážu, co mám v plánu. Vítejte na oslavě toho trapného nápisu našeho města. Seš hustej. Nejhorší diorama vůbec. Víje? Jo, najdi si to. Výraz zhnusení nebo nechuti? Tak to je hustý znesvěcení. Parte, už se o tebe nezajímám, takže nemusíš své věci schovávat pod dečku. Mami, už to není žádná dečka víc než 3 měsíce. Dečka. Takže bychom chtěli, aby se si ujal. Dej jí lásku a já zaplatím očkování. Očkování? Proč jede do Indie? S Bohem, Bas. Ach bože, nemůžu vidět, když je Flanders smutnej. A nebo šťastnej. Vlastně ho nesnesu vidět vůbec. Ale bude potřebovat někoho, kdo by ho rozveselil, až mu zdrhnou děcka. Víš co, Flandersi? Myslím, že bys jí měl mít ty. Homre, ale neblázni. Koukni, jak u tebe vrtí ocáskem. Viděl jsi, co s ním dělá u mě? Ne, jsem pro ní jenom psí kámoš. Pes, do kterého je zamilovaná, ale nemůže ho mít. Ale ty jsi pro ní ten jedinej Flandersi, chlápek, co se o ní vždycky postará. O, děkuji ti, Homre. Tohle bylo to nejšťastnější psí odpoledne. Jen tak mimochodem, ty už jsi buldozer někdy řídil? Byl jsi u toho. Možná ti to vypadlo, jak jsem tě praštil tou lžící. Chtěl jsem tě ohromit, ale zatáhl jsem za blbou páku. Nikdo nemusel bojovat víc než Cummings a McCloud, když ho vynalezli. Dokonce i název buldozer byl zdrojem. Au! Barte, nemůžu to udělat. Nic jo, proti, ale já mám mamku, která mě má pořád ráda. Sešli jsme se, abychom uctili tento nápis, který byl písmeno po písmenu sesbírán z jiných neúspěšných měst. Zablbý teda. Zatracená máma. Něco mi strčila do batohu. Typický. Ale kuře umí dobrý. Hodnějšího synka jsem si nemohla psát. Selhala jsem jako matka. Já mám svědomí. Musím tenhle žert změnit. O moc lepší. Náš ikonický nápis se otřásá. Nikdo nepropadejte panice, tohle je součást oslavy. VIP za mnou. O moc lepší. Nevidím žádný problém. Lepší zemřít jako VIP, než žít jako běžný americký občan. No. Je tam FD, jako na budově našich hasičů. To jsou skuteční svatí našeho města. To je pravda. Jsme tu pro vás. Chráníme vám záda. Jsem váš fanda. Proto nosím suspenzor a sem tam založím nějaký požár. Mami, mami! Jsou hranice, které nemůžu překročit. Kvůli tobě a tvému kuřeti. Tvá matka umí udělat přesvědčený kuře. Hodnějšího kluka jsem si nemohla psát. Když mi povíš, jak to bylo s tím buldozerem. Tak jo, byl jsem to já. O, ty jeden mrňavej! Jo, už krtě dítě je těžší, než se zdá, že jo, Marč? A ty jsi zavřen. Jak jste mě odhalil? Slyšel jsem tvé přiznání, jinak případy neřeším. Klidně se objímejte dál. Tak vidíš.
vidíš, mami, protože ve školní ošetřovně nevyměňujou papír na lůžku, dostala jsem mononukleózu, měla si zakročit. Pořád jen samé problémy, vy děti taky nic nevydržíte. A to mi připomíná, že Maggie se zranila při mydlení krtku. Zmydli krtka. Co? Je. Pojď sem. To byla asi hodina štvala. Pojď sem. Vím, že jsem tě zanedbával a nikdo tě nemůže vinit za to, když mi neodpustíš. Ale jestli ano, tak spolu půjdeme na nejdelší procházku tvýho života. Bez kopců. Psi, s těma se smíříš raz, dva. Takový to konec epizody, bylo to docela zajímavý, aspoň i s tím psem, jakoby celkově ta epizoda s tím, i s tím Bartem. Škoda, že tam nebylo víc co zaměření na toho Barta s tou Marge. Takové to docela byla ta fajn epizoda a u další epizody se uvidíme, takže čus.